Následně došel ještě jeden člověk, člen objektu, který byl následně taky ubytován starostou v místní tělocvičně. Na základě čeho vlastně to stalo? Říkali jsme asi dlouhotrvající deště, nebo? Špatný technický stav domu, to tam byli. To potom já to můžu říct. Co je vlastně s tou povinností vlastně hasičů tady vlastně udělat, když se nahlásí taková věc? Nebo kdo vám to nahlásil? Tak. Nahlásili nám to obyvatele a naší povinností bylo zjistit, jestli se podsvětí nikdo nevyskytuje. Následně zajistit objekt, aby se zde nikdo nevyskytoval, aby nebyl ohrožen a posléze, aby nebyl vlastně objekt dál nikým okupován, takže zajistit prostor. Jak se tady dostala policie? Policii jsme povolali my. To máte vlastně v náplni své práce, že? Nebo jak je to? Jak to jde? Co se dá postupuje? My jsme povolali HZS, profesionální hasiče, plus policii a dále na nich bylo, jestli si povolají statika, nebo jestli si povolají někoho jiného. Dobře, díky.